Čau, jsme tady a netrvalo to půl roku. Ani 7 měsíců. Co budeme dneska dělat, Lukáši? No, budeme se projet. To zní dobře. Akorát máš prázdnou nádrž. Hadičkou se vypustila nádrž úplně do nohy. Ale jako úplně. Úplně, jakože nenastartuje. Ještě než budeme pokračovat v tomhle videu, chtěl bych poděkovat za podporu tohoto videa hře Raid Shadow Legends, která právě teď slaví druhé narozeniny. Je to free-to-play hra, kterou hraje už více než 1 milion hráčů. Stejně jak rychle se rozrůstá počet nových hráčů a komunita, tak i obsah hry se pořád doplňuje, takže rozhodně se nudit nebudeš. Hra obsahuje všechno, co má správné RPG mít. Je tam skvělá grafika, příběh, propracované PvP a napínavé boss battle. Ve hře je pestrý výběr postav a eventů. Navíc od 1.3. je update, který bude trvat do poloviny dubna, takže se můžeš těšit na nové soutěže, PvP turnaje, či turnaje klanu a spoustu dalšího. Také by se měl odhalit nový superhrdina v nové skvěle vypadající frakci Shadowkin. Takže rozhodně to bude stát za to. Nečekal jsem, že mobilní hra bude mít tak propracovanou grafiku, která úplně klidně může konkurovat počítačovým nebo konzolovým hrám. Pokud si chceš vyzkoušet i ty hru Raid Shadow Legends, tak můžeš použít tenhle QR kód, anebo v popisu videa najdeš link, kde si můžeš hru zdarma stáhnout a také získat bonusy pro nového hráče, jako jsou například Jotun, 100k Silveru, 50 Germsů, anebo 3 Asian Shards. Takže pokud si fanoušek RPG her a tuhle hru ještě neznáš, tak ji určitě vyzkoušej společně se mnou. No, a teď jdeme zpátky. Mimochodem, máš moji sedačku. Honzo, to jsou klíče, tím se to startuje. Já jsem to jako první vyřazoval, víš, ale... Já jsem si to myslím, že to má keyless. Keyless. Máš pravdu, nenastartuje to. Jenom jsme to potřebovali ukázat, jo? Chápu. No a co nás čeká? Já jsem vymyslel takovou challenge. Samozřejmě v dnešní době všichni řeší spotřeby aut. To je nejčastější téma, když si kupuješ auto, řešíš, kolik žere. No a mě tak napadlo, že otestujem, kolik žerou naše 36. A vymyslel jsem to docela zajímavě. Protože já jsem furt si uvažoval, jakoby, kolik do toho natankujem, aby jsme to jako zjistili relevantně. Tak jsem si řekl, že natankujem 4,5 litru. Každý si natankujeme 4,5 litru. Okay. A půjdeme se projet. Půjdeme se projet a budeme mít dvě lokace, na které budeme plnit úkoly. A pak dojedeme zpátky na garáž. Zní jako plán. Dojedem. Je to velmi nepravděpodobné, že dojedeme. Protože si nemyslím, že za těch 4,5 litru uděláme ten okruh, co si myslím. A pokud ano, tak ten okruh pojedeme znova, dokud nedojde někomu první benzín. No, já si myslím, že bychom měli začít jednou důležitou věcí. Já si jdu vzít ze své dailiny výstražný trojúhelník a reflexní vestu, kterou bychom měli mít v autech, Lukáši. To si vemu taky, a to proto, protože je opravdu velmi velká pravděpodobnost, že pokud auto nebudeš tlačit, tak asi nedojedeš. Ne. A vzhledem k tomu, že ty nemáš lehkou nohu, tak si myslím, že nedojedeš. Já nejezdím v omezovače, Lukáši. Já taky ne. Tak jdem na to. Máš pěkný okno. Co se s ním stalo? Ne! Víš, jak když si koupíš takový ten six-pack těch dvoulitrových PET lahví s nějakou minerálkou, tak tam dojdeš a děláš. Jonzo. Sorry, dome, mě fakt líto, že musíš sedět vedle něj. Pojďme si teda ještě říct ty pravidla. Ano. Takže máme tři petky, to je 4,5 litru. Ano. Nalijem to do toho. To jestli odvěříš blbě nebo ne, je tvůj minus, já mám nalévku, ty ne. Jo, váží tam těch. A nalijem tam těch 4,5 litru a ve chvíli, kdy nastartujeme, tak začíná naše challenge. Pojedeme spolu, prostě, takže uvidíme live, komu to dřív umře to auto. Okay. Ten, komu to první chcípne, tak ten druhý už si potom po cestě můžeš tak natankovat. Počkej, proč? No protože tobě už to lehne, tak... Ne, to ne, počkat, co? To nedává žádný smysl. Kdo dojede dřív na garáž? Ty počítáš s tím, že moje auto prostě jako žere víc. No já počítám s tím, že pojedu eko logicky a ekonomicky. To jsem nikdy v životě nedělal. Ale všechno jednou poprvé. Já jsem si vyřezal do podlahy díru, víš? A já budu dělat. No nevadí, pojďme si nalít ten benzín. Vestu a trojúhelník máme? Yes. Jenom bych chtěl říct, že
Na mojí 36 mám díky Praka festivalu skvělé okno, přes které neuvidím vůbec nic. Hej. Hele, ono se mlží. To je takové, tak si koupíš nový telefon a prostě tu folii chceš strhnout, že? Přesně, no ne, a ty musíš mít odvětrávy, takže já ti tady udělám třeba jednu malou díru, sleduj. Aby jsi viděl do zrcátka, koukej, to je přímo, tady se takhle přidlo, že koukáš. No, a teď budeš koukat skrz to do zrcátka a tady doleva. A aby jsi měl ještě jednu v úrovni hlavy, a to by ti mělo stačit. A hlavně to teď nebude jako se mlžit. Aha. Dej jsme nalít Honzovi vodu do toho jednoho. Kamo, to nejde ale dovnitř, až dovnitř. To nevadí. Ale kamo, v tuhle chvíli už nejsem tvůj kámoř na chvíli. Takže si půjdeš sám. Počkej, ale ty tam máš jinou tu koncovku. Nemám, mám vůbec stejnou. No já mám moc velkou tu. No uvidíme, jestli to vůbec chytne teďka, že jo? Já tam nebudu dát tu víčko nádrže, abych ušetřil váhu. Ty jsi z Pardubic, že? Kamo, každý gram se počítá. Počkej, startuje můj, že nechci startovat dříve, nechci mít o něco méně benzínku. Ne, ukáž, jak nastartuješ, jestli to vůbec chytne. Jo, jo, tak ukáž ty. Ne, pojď, ty nastartuj. Jo, tak pojď. Až po tobě. Dobře. Dobrý. Ne, počkej, teď se tam něco dělo. Jo, dělo, startuj. Je. To moje je nějak víc prázdný. To byl takzvaně rychlý drift projekt. A? Dobrý, zkus to prošlapit, to nateče. Ne, to dobrý, startuje to. Jo? No, cítím tak to, jdem na plácek, to. Jo? Jdem na plácek. Jdem! Honzo, pojď! Honzo! Dávej! Honzo! Musíš to odbrzdit! A kecáš! Hej, co je to moje strategie? Máme zkoušet, kolik to spotřebuje benzínu! A jo, tak jdem! Kerej! Kamu, ta ručička se ani nezvedne, dívej. Teď jdem na plac, kde by se měl udělat jako drift a jenom rychlý odjezd. A pak začíná, jdem do Kopřivnice až tam budeme dělat slalom. Potom s náma pojedeme zase zpátky. Pojedeme fakt jako co nejvíc úsporně. To znamená co nejmenší otáčky, že jo? Kamo, už mám skoro 2000 otáček, já tam dám trojku, budu se chovat jako DSGčko. To je ono. 1100 otáček maximálně. Už bych tam udělal to možná 4, co? Yes. Kamo. Možná i 5? Kamo, no jasně. Má to 6 nebo ne? Nemá, jenom 5. A nesmí je zpomalit. Potřebujeme co nejvíc benzínu. Co nejvíc benzínu. Je. Jestli nesmá bourat, ale. Připadá ti, že jsme jako dneska ve stranu máme bourat? Ne, to mi nepřipadá, jenom že... ty jsi strašně zpomaloval, já jsem jel na 5. Celou dobu a ono to prostě jede... Ty jsi 7 měsíců čekal na to, až do mě nabouráš, že? Ano, fakt jsem se na to těšil. Takže plán je jasný. Odsaď po kameny úplně plný plyn. Okay. Dojedeš dozadu, tam uděláš driftem 8. Okay. A plný plyn zase zpátky sem. Měl jsem si všiml, Honzo, ano? Že ty nesvítíš. Ne, tak jako samozřejmě. Šetříš palivo. Až budeme v areálu, jako na silnici, kde musí se svítit, tak se osvítí. Takže ty šetříš jakoby tím svícením to palivo. Ano. Kdybyste nevěděli, tak když nesvítíte, tak to žere míň. Jo. My šetříme fakt všechno. V Pardubicích jsou zvláštní pravidla. Já šetřím i baterku. No to jo, ale tak musíš...
nastartovat přes tu baterku a to auto nejelo, že jo, hodně dlouho, takže... No, já jsem s ním jezdil, neboj. A, tak to je v pořádku. Já jsem ho projel řádně. A musíš udělat plynulou osmičku. Když ji neuděláš, tak znovu. Ano. Ne! Ale já jsem nedriftoval, já jsem 7 měsíců nedriftoval. Však jsi hrál Forzu. Ne, abyste to pochopili, tak ten díl, který jste viděli předtím, točí máš zítra. Takže já dneska po 7 měsících drift... Dobrý, jeď. Jdeme na to! Já bych jenom chtěl říct, že to musíš dát znovu, protože v pravidlech bylo, že pokud to neuděláš kompletně podle pravidel, jdeš znovu. A ty jsi nedržel plyn až po ty kameny, ale zvolnil jsi někde u tamtoho keříku. Takže můžeš se otočit a ještě jedno. Ne, já jsem kam ujel plný plyn a pak jsem vyřadil. Ne, ale ty máš plný plyn až po tady ty kameny, tak to znělo. Ty jsi jel zpátky. No bylo. Ne, Honzo! Počkej, ale bylo. Zase klasické Honzovi šmela. Počkej, já jsem s Honzou. No. Ne, Krefty, ty jsi tady s náma. Ne, ale počkej, ale že dobře, jsem měl, tak můžeš... že jsem měl jetaž po ty kameny zpátky zase plnej. Ale on říkal po kameny, říkal jsi ze startu nebo ke konci. Ne, po kameny i zpátky plnej. Ale však já jsem jel plyn. Ne, ty jsi to tam pustil, Lukáši. To může být třeba... Dobře, tak to může být... To může být 100 ml paliva. Tak to bude stejně jako já. Jo, když myslíš teda. To jsem si chtěl zajistit, bo nic jinýho mi nešlo. No určitě, ty šmelíš. Pojď. Já tady cítím nějaký hrozný pines, ale dobře, respektuju to. Ne, bylo to tak? A jdeme na to. Já bych vám chtěl ukázat moje topení, aby se mi nemlžilo. Tady přijel leštit auto? Ne, potřebuji něco vidět, vole. Já bych si jenom chtěl říct jednu věc, pořád se mi to auto neumyl. A teď prší stejně, Lukáši. Ale pamatuješ si na to, že mi to pořád dluží, že jo? Ale takhle, já mám nápad. Skrefty, ty vezmeš domů Audino, já ti vezmu Evo a v Pardubicích ti ho kompletně vyčistím. A pak ti ho přivezu zpátky. To vyšlo, ne? Máš mi 36, ale kamo. Aha, tak to nic. No pojď, já jsem na to nezvědavý. Počkej, on řekl, že musíme jet plnej, ale ne na jaký stupeň. Takže když dám jedničku a pak pětku. Opatrně! Žádný zbytečný plyn. Dobrá rada. Já jsem nechtěl používat brzdy, ono to žere benzín. Jedem! Já to asi sundám, no. Chceš toho vytrhnout? Já ne. Teď už bys mohl vidět. Teď mi to sundáš, nebo mi to tam necháš? Už mi to sundáš? Wow! To bylo jako v americkém filmu. Prosím. Díky. Jedem? Dobře. Ty vole, z toho nic není vidět. Ne, nevíš, mi tam prosím, já nechci brzdit. Děkuji, typu. Mně se líbí, že moje kontrolka benzínu je jakoby až za nulou. Takže nula a pak jako nic pod tím. A tam je už moje kontrolka. Žádný zbytečný brzdění, žádný zbytečný. Přišel jsem na to, že Honza má nejspíš strategii, že vypíná úplně motor, ale to si myslím, že není úplně ideální. Já volím strategii spíše setrvačnosti a Mary ho táčit. Každopádně, jestli mu ujedem, tak nebude vědět, kam má jet. Pro nás je hrozně důležité, Dome, aby nám ten benzín, pokud nám dojde, aby nám došel v nějakém strategickém místě. Čiže co najbližší k benzínke nějak. Hej, anebo na kopci, ať můžeme si jet z kopce, víš? Ono odsaď se dá takticky dojet až kamo k molce, úplně bez problému. Ale nesměl bys mít zavářku, no.
Aha. Já jsem z Pindule, vlastně z toho kopce, jezdil až kamo za Molku na setrvačnost. To ne. Kamo, co je? Ne! Nám nejde nastartovat! Stlačím, zkusíš to. OK, můžeš to zkusit klidně? Tak počkej. To některé vypadají psycho. Naše baterka je off prostě. Lukáši? Ne? Víš, jak jsi říkal, že jsi mi s tím autem jezdil? Že se nemám bát mít zaplý světla, že se mi to určitě nevybije. Tak by to vybilo? Vybila se mi baterka. Ale neodpadl konektor na baterce? Ne, neodpadl. Konektor tam je, auto bliká, ale nestartuje. Já ti mám strašně rád, kámo, já bych potom i dojel. No tak pojď pro mě, buď chlap, normálně se otoč a pojď sem. Ne, Honza už jede. Lukáši, to je nesportovní chování, já bych se pro tebe otočil. Tak jo, zatím. Čus. Sakra, skoro nám to vyšlo. Já jsem věděl, proč mít vyplý ty světla. A říkám, ušetřím prostě trochu, viď? Těch 10 vteřin na tom semaforu. No. To jsme ušetřili. Já ti říkám, že to je finta, kamo, od něho. Co děje? No, Honzovi se asi údajně vybila baterka, je to možné? Ať mám zkontaktovat. Já jsem mu to říkal, že to je šmelo. No a on stojí na semaforu. Chcipni to! Ne, je to okej, takže jenom konektor. Jo, ten kusak je... blbě řešený. Aha. A blbě řešený, prostě řekněme, že ho nějaký mechanik nedotáhl a já můžu. OK. Tak děkujem. A my vyrážíme dál. Čekám na Honzu. Já tě vidím. Jo, tak jeď. Jdem, pojď. Kolik ti to ukazuje na té ručičce, že ti to žere? Minus. Jak minus? Já tam, aha, no kolik to běje? 20 litrů. Seriózně, 20 litrů. Tak dáme mi plynu. Kámo, já to jenom lechtám a za mnou je kolorák, svině. Mně je zima. Mně nemají to v okno. Proč ti je zima? Protože nemám okno. A tak proč ho tam nemáš, Lukáši? A můžem zítra vzít moje auto na odtahovce? Ne! Prosím! Ne! Hele, pojďme být fair a ani jeden z nás nechcípne motor. Já nechci, aby mi to znovu nejelo. Kamo! Co já s tím mám jako? Já ho nevypínám, já jsem chlap. Já taky ne! Teď to i turuju! To bylo divné. No, co to dělá? Co, Lukáši? Vynáme benzín, kámo. Dívej, ta dušička se předtím pohla, aspoň něco. Mm-hmm. Teď se ne dneska rozhodnout. Nesmí to slyšet Honza, ale? Hej, on to tlačí. Nic, jenom jsem si říkal, že už to dotlačím, to už jenom kousek. No nic, pojďme na to. Je poprvé, co proklínám nějaké úpravy palivových map. Já vyberu další část cesty, Lukáši. Dobře, jedeme do Lichnova, jo? Prosím, můžeš, Lukáši? Ne, jdeš první. Ne, ty jdeš první. Tak si střihnem. Ale proč? Protože kam si střihnem. Raz, dva, tři a na teď? Dobře.
Raz, dva, tři, teď. Tak jedu. Jakože pracovat slalomem a pak rovně. Co to je za nebylní soutěž, já vidím úplný hop. Jenom bych chtěl říct, že teď jsem při dění má Nelča, kámo. A ty kuřeli jsem od ní dostal na Vánoce. Ten se jeden minus. To jsou přijatelné ztráty. Co vůbec? Kámo, já to neozrcátku. A to mě vůbec nezajímá, že ty nemáš ztrátku. Ne, to vůbec. Tak mi ho dej. Ne! Honzo! Žádný zrcátko. Ne. Lukáši, ne. Kámo, běž! Pryč! Vyrovnaný podmínky, já tě vyrovnám asi. Lukáši! Jaká poslední otočka? To ty jsi měl docelovat i ten poslední, ty jsi úplně ignoroval ten poslední kužel. Kamo, ty jsi úplně hlavně zničil jeden kužel. No nic, naše cesta pokračuje. Kam jedeme teď? Teď jedeme do Lichnova a pojedeme teďka celou dobu v Kopřivnici do takového kopečka a pak nás čeká takový kopec nahoru. Co budeme dělat, až když ta nádrž bude jakoby... Nevíme, co budeme dělat. Takže Honzo, protože jsem nemyslel na to, jak to uděláme, když nám dojde obom třeba v rozmezí 200 metrů, okay. Tak pokud nám dojde tak, že na sebe uvidíme, a dojde nám obom, tak to bude o tom, kdo se dostane rychleji na benzínku, natankuje a podle předpisu se dostane na garáž. Já bych to udělal tak, že prostě komu první dojde benzín, ten prohrál. A jedno jestli jako o 200 metrů nebo o 5 metrů. Dobře, prostě... dobře, okay, dobře. Dobře. Budeme to brát tak, že stejně by to bylo. Když bys si zastavil ty a mně by to došlo tak, že bych dojel maximálně na stejnou úroveň tebe. Dobře. Tak jedem. Hej, ta ručička se nehne. To je to tu. Jedem na vypary, jdeme. A tam je benzínka, dívej. Já nechci prohrát. Nedám. No nic. Tak co teraz? Ještě počkáme, zkusme to uhrát. Vyrušil benzín? Já kam jdu na záchod jenom. Jak jdeš na záchod? Jako vážně, ty jsi to načasoval tak, aby ti došel benzín? Ne, kámo. 50 metrů od benzínu. Já jsem si to nenačasoval. Pojďme myslet nějaký trest. Já ještě jedu, ale... No a proč stojíš? Já bych dal ještě na garáž, stejně. Ty? Kámo, mě to ještě ani necuká. To by to začalo cukat už tam. Mě to začalo cukat všechno při vnitři, kámo. Mě ne, mě to necuklo ještě ani jednou na benzín. To vypadá na konec. Počkat, a ještě tam byla ta sázka, takže za každý kilometr, který ujedu, mám u tebe 10 korun. Jdem vydělávat na Véču. Hele, já nebudu srát. Nebudu srát. A nepůjdu na tohle blízko benzínku, protože nejsem sráč. Ne, dojdi pro mě. Ne, já se dostanu tam na tu druhou. Jak? Nevím, já nevím. Ale že jsem kámoš, já tě tam odvezu, Lukáši. Ne, já nechci.
Já chci jenom potlačit. To se ne. Jenom ne. Tam chci potlačit. Jo, tak pojď. To můžu doma, ne? Já jsem doufal, že se to stane někde na takovémhle místě, kde to je bezpečný, protože takhle jsme aspoň rovnou mohli zajet na parkoviště. Hezky si to Lukáš počítal. No, já jsem již nepočítal, kámo. Jo, jasně, ty spekulante. Na jediný parkoviště ti to vyjde. Vůbec nepůjdu na benzínku, ani hovno. Půjdu na to vzadu, aby si nejde blbě keci. A víš co? I mi pojedno, tam půjdu pěšky. Takže jdu. Čau. No, jdeme se podívat, jak je daleko ta benzínka. Právě teď jsme v Kopřivnici. Čerpací stanice. Jasně, 2 kilometry. Mají tam cenu 27,50 natural. To je dost, to mi přijde hodně. Já bych šel až na tu, která je tady v Ženklavě. To je 10 kiláků, se projdeme. Já bych to nebral tak negativně, prostě se projdeme po Kopřivnici, kámo. To je historické město, víš co. No, aby Honza teda nebyl jako nasknutý, že jsem jel tady kolem benzínky, která je tam vzadu u Teska, tak půjdeme pěšky na benzínku, která je na druhé straně města, aby si to užil. Já jsem nejel kolem té benzínky na schvál, to byla tady cesta takhle a potom směr do Lichnova. Zkusíme se chytit nějaký bus, jestli to půjde, no. Hele, autobusové zastávky, kámo. Honda si tam pěkně papka burgíček. No, my vzhledem k tomu, že jsme kámoši, tak dojedeme na tu benzínku první, koupíme tam nějaký kafe, čaj, párek a počkáme tam na kluky. Jdeme na to. Kámo, dokázali jsme to. Mohli bychom udělat jako takovou věc, že bychom si naplnili benzín do petky, kdyby náhodou. Jdeme na ně asi počkat, no, uvidíme. Takže chtěli jsme jet autobusem a zjistili jsme, že ten autobus nejede tam, kam potřebujeme. Nevím, kam máme jít. Hej, kluci, musíte jít. Proč musíte jít pěšky, Lukáši, nějaké 3 kilometry? Proč? Vraň mi to! Já nevím, čeho tím stále docílit. Jome, pojď sedej! Pojď, dělej! Ne! Auto! Ne! Řekni moje auto! Ne! Jsme tu všichni! Vypadni! Pojedem ven! Ne! Dej to na parkoviště, Lukáši! A díky! Můžeš natankovat! Já se první budu dívat na tebe, jak tankuješ! Já se tam pak zajdu, o mě neměj starost! My už jsme stihli umýt auto. Tady na Labce jsme umyli. Ne, že by mi něco došlo, a šel jsem se podívat, jestli mi náhodou nezmizely klíče od auta. Lukáši, dej mi ty klíče. Co chceš? Dej mi ty klíče, já. Ty myslíš, že jsem asi Jitrnice, nebo to? Jsi z Pardubice, nebo co? Já jsi se dal. A nemám klíče! A! Kde to benzín, víte? A kamarádi mě nechali na pospas. Luky? Píšem, jo? Jo, já potřebuji to nějaké pepínko. Jaké pepínko? No, to je dobré to. Nechaj na mě, co si necítíš? Dejme ti klíče. Tak jednu margotku. Jo. A co děláš? Dejme ty klíče. Já za mě klíče nemám.
On jako má holku, ale on to má jenom tak, aby to jako vypadalo. A ve finále si pak vždycky schová někam klíče a chce, abych je hledal. Já už bych to považoval za zneužívání, okay, ale je to kámoš, takže ho nebudu nahlašovat. Lukáši? Lukáši? Já tam nebudu sát. A kde máš benzín? Do prčit! Já jsem zapomněl ten benzín, že mě to zajímalo. Já, ty jsi mu tam fakt hodil ty kluče? Jo. Čiže oni jsou tam stále. Blbě, že jsem moc blízko toho auto. To je hodná, děkuji. Děkuji. Naschledanou. Co to udělat, aby si nevšiml toho, že si ty kluče vemem? A počkej, počkej, to je naše tři. Chodí, chodí. Máš? Jo. Až půjde sem, zpátky, tak nastartujeme odběr. Ne, já jdu si najít benzín do auta. Ne, jdu na tu vodní dýmku. No. Takže nejdeš? Ne, jdu si najít benzín do auta. Aha, no tak. Tak půjdeme na tu dýmku, my to máme podobným směrem. Jak to je daleko asi, přibližně? Polovině cesty to je. OK. Jak nás tam pak vyzvednete? Proč? Já nemám klíče. Jsi já tam nebudu sáhle pukáši. Nemě bude zima na to, my se tam jdeme sednout. Úplný hrad bude, keď aj napriek tomu se odhodla tam tu ruku dať a zjistí, že tam nič nie. Yes, kamo. Ty vole, nechtěl bych letit 30 minut v takovém dešti. Už tam hrabou, už tam hrabou. Kde? V tom. V tom vede? Jo. Když tam teď doutíkáme, že to stihnem? Počkej mě tady, já to ukradnu to auto a připravím. Dobre, čekaj. Ne, mě to nedosáhne. To jsem odjel. Kdo? Nepřišli? Ne. Ne, ne, pohodě. Ne, ono nám to auto právě uvělo. Pojď, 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 pojď! Pojď, pojď, pojď! Pojď tak úplně! Na všem špatným je něco dobrý. Takže naše ruka zůstala suchá a my si jdeme prohlédnout krásy Kopřivnice. Kamo, je tady restaurace Maestro. Pojďme si dát reálně kofolu, je to přímo naproti. Hele, já chápu, že chtěl udělat fórek, ale tenhle fórek se jim nepodaří. Máme tady restauraci, krásný hodnocení, 3,7 hvězdy. Zavírá 21.30. Jsem si dát čaj, mě je zima. Aha, Honzovi už taky dochází benzín, kamo. To je tam nebyl moc rozdíl. Ale mi dojde aspoň zpátky. A tady je naše láska. Aha, už mu dochází benzín, no. Tak to daj sem. No nic, zavoláme Honzovi, jak jsou na tom. Dobrá Honzova strategie. Aka? No, že je vlastně v pohodě. Ještě zkusíme Hana. Čau Hana, jak jste na tom? Hej, jste na kofolu. Že jste na kofolu, my už doliváme, tak už můžete vyjet. Vyjet? No. A kde se nechala auto? Jaké auto? Já už si dolívám benzín. Prosím tě, pojďte, hej, je už začíná být tma, kamo. Tak to jsi s ním odjížděl. Ale s čím? S tou zelenou 36. Já o ničem nevím. Tak pojďte si pro něho, někde v Kopřivnici. Okay. Dobře, tak já vám někde nechám pošlám fotku. Tak jo. Tak ale pojďte na garáž už. Dobré, tak jo. Čekám, že to vemou takhle. Či dolijem něco Honzovi, jej, pro jistotu? Musím mu to kousek převést, nebudem to. No plán je, že jim schováme auto. A to je všechno. Jedem na garáž, jsme celý promočení. Nebudem takový, že bychom jim to auto nedali úplně zpátky. Takže co se teda děje? Teraz se děje to, že on zašel na čaj a já chci dojet domů, takže jsme tam nalili 2,5 petky. Půl petky jsme nalili Honzovi.
Počkáme, jestli on se přijde, mu vrátíme auto, no. On šel prostě na vodní dýmku. Takže shrnutí. Lukášovi došel benzín po druhé, tentokrát i v mojem autě. No a my? My pijeme čaj. Myslím si, že se vytrestal sám. Pojedem do Frenštátu. Jo, to je zelené. Lukáši, co je? Nic, došel ti benzín v autě. Kdo tady koho potrolil, co? Děkujeme za hlídání auta. A půjde musel se vyrosit pěšky přes celé město, kamo. Hej, mám ti natankovat nebo? Tak jako ty jsi to vyjel, že jo, ten benzín. Tak jako ty jsi nám vyjel benzín, my jsme to měli vypočítaný až do Frenštátu. No určitě, kamo. Když jsi bys dojel, tak do Do Frenštátu, Lukáši! Ahoj! Takový pocit, že ses vytrestal dvakrát, Lukáši. Vytrestal. Dvakrát. Nemusel jsem jít přes celé město pěšky. Na co máš ty dreslásky? Kdyby mi upadl narazník. Dotankoval jsem vám syre, můžete jet. Děkujeme. Ale už je paradox, co? Že já jsem, kámo, když jsme dojeli tam, tak jsem ti tam dojel ještě půl petky, okay. Abych dojel zpátky. A dojel jsem zpátky a tady to nedošlo. No takže já jsem měl fakt jako na mále. Ty jsi měl úplně kam... Takhle mě to auto tam už cukalo, jako no. Já se divím, že jste tam reálně dojeli. No, tak jako... Protože já jsem vyjížděl nahoru a to auto no. Už jako začínalo cukat. Takže ono, tam nebyl moc rozdíl. To bylo o štěstí vyloženě, no. Měl si ho víc? Měl si ho víc? Jdem domů? Jdem domů. Já tam, jsem docela promrzlý a promoklý, víš? Jo, to chápu, jako nám je pěkně, my jsme měli suprovej čaj, my jsme měli suprovej ovocnej čaj. Já mám suprovej všecko mokré, kámo. Chutnal hrozně dobře, jo. Uskli nám jako oblečení, pláštěnky, máme úplně suchý. Jo, šáhni na můj kapuci, jestli chceš, super. Jaký byl ten čaj z Krevci? No, moc dobrý byl, dobře jsme se ohřáli. Děkuji ti. Pojďme na garáž, prosím. Dotáčíme Deal Drift projektu, 100% to je v jeden a ten samý den. Není, protože jsme byli totálně promrzlí a mokrý a teď to tematicky točíme, aspoň v dešti. Je to tak, my jsme šli na čaj, bylo to zajímavý, Lukáši, mně se hrozně líbilo, že se nás tam hrozně chtěl outplaynout, abych já musel sahat do té vody, která je na to čištění, že jo, skel. A potom čekal, co si mi ukradl auto, tak než ho dovezeš zase zpátky. A pak nám, Lukáš nám ještě zavolal a říká, my jsme ti schovali auto někde, já ti pošlu fotku, kde jsme, a my tři tam. Kámo, my pijeme čaj, přijeď prostě za náma do restaurace, my pijeme čaj, my nejdem hledat auto. Ale... Lukáš, ne, já jsem ti ho schoval, musíš jít hledat klíče. Kámo, ne, my pijeme čaj prostě, my chillujem. Lukáš, počkej, ale já musím už jet. Říkám, natankuj nám a přivez nám auto. Jinak nejedeme do Frenštátu. Lukáš, aha. Tak jo, a po cestě mu to auto umřelo. No, umřelo těsně za tou kavárnou. Ale vrátil jsem ho takticky, kámo, zpátky na benzínku. Ve své podstatě ty si fakt dojel úplně jenom o kousek dál, protože vím si, že já jsem to auto vzal, dojel jsem s ním jenom zpátky na to místo. Ano. A pak jsem dojel zpátky a už tam nebyl benzín. Takže... Jako myslíš o 4 kilometry dál. Ty jsi šel 2 kilometry pěšky, no, no. Ještě si dojel 2 kilometry zpátky k tomu svýmu autu a pak si jel 2 kilometry tak. Zpátky a tam to... Tak. Takže o 6 kilometrů. O 4 kilometry. 2. Ale já jsem šel pěšky tyhle dva. Nešel, když jsi vzal to moje auto a dojel si k němu. Kamo, timelina. Tobě přestalo jet auto. No. Já jsem dojel na benzín, 2 kilometry. Tam jsem došel pěšky. Tam jsem došel pěšky. Vzal ty jsi to. Sedl do mýho auta, ukradl si ho, dojel si ke svýmu dva autu. 2 kilometry. 2 kilometry. Ty jsi vzal moje auto a dojel si ke mně a tam to chcíplo, 2 kilometry. To je 4 kilometry. Kamo, jeden z nás neumí počítat. Ale tvým autem jsem měl 4 kilometry. Ale ty to auto ještě dojelo zpátky. No však ano, já jsem dojel z benzínky pro moje auto, no. A od mého auta na benzínku, to je 2 a 2, to je 4. Ale ty nepočítáš ještě ty 2 kilometry, který já jsem ujel na tu benzínku oproti tobě. Jo, já počítám jenom, co jsem ujel já, no. Teď mi to došlo, já jsem počítal jenom to, co jsem ujel já. OK, no to je 6 kilometrů. Počkat, kolik bylo? Já mám u tebe 60 korun. Mhm. Yes! Hele,
pojďme to ukončit. Lidi čekají na konec toho videa a neví, co si o tom mají myslet. Díky vám, že jste koukali na další díl Drift projektu. Vzhledem k tomu, že právě teď jsme vyčerpali naši kompletní zásobu Drift projektu a nevíme, jestli v Čechách momentálně není totální lockdown, nemůžeme chodit ven a lidi se venku nemlátí židlema, tak netušíme, kdy bude další Drift projekt. Je a možný, že brzo. Je možný, že to bude za 7 měsíců. Nebude. A je možný, že to bude ve Forze. A je možný, že to nebude v České republice. Kdo ví. Každopádně doufáme, že se máte v tenhle měsíc, kdy to vyšlo, hrozně krásně, že jste zdraví, že jste v pohodě. A další Drift projekt Jaro 2021. Díky, že jste koukali, lajkujte, komentujte a uvidíme se příště. Zatím čau. Life is a bitch, but you live when you learn.